Osmá řádná schůze rady města Hlinska se konala dne 29. dubna. Úvodem vzali radní na vědomí zápis z jednání sociálně zdravotní komise rady města Hlinska, dopis Milady Konečné ve věci vzdání se funkce ředitelky základní školy Ležáků a seznam navrhovaných investic městských sportovišť pro období let 2013 až 2016. Rada města na svém jednání schválila například prominutí nájmu z nebytových prostor pronajatých na radnici občanskému sdružení Most pro lidská práva Pardubice, včetně nákladu na služby a počítačovou techniku. Radní neschválili žádost farního sboru Českobratrské církve evangelické v Hlinsku o prominutí poplatku za zábor veřejného prostranství k umístění lešení z důvodu opravy venkovních omítek objektu modlitebny u tvrze. Rada doporučila zastupitelstvu města Hlinska ke schválení snížení cen volných bytových jednotek v bytovém domě číslo popisné 378 až 381 v ulici Čechova. Radní také vyjádřili souhlas s nabytím finančního daru v celkové výši 23 851 korun od firmy Hartmann Riko Veverská Bytýška na konto domova seniorů Drachtinka.